Honzo, tak dneska skvělý zápas. Byl to velmi důležitý zápas s ohledem na tabulku. Tak jak bys ho zhodnotil? Tak zhodnotil jsem to dobře. Myslím, že jsme dobře začali. Měli jsme dobrý nástup. Vlastně plnili jsme přesně to, co jsme si řekli. Myslím si, že jsme byli okrovější a prostě celý ten zápas jsme si šli zatím. Prostě co jsme si řekli, že vyhrajeme. Prostě, to se potvrdilo a jsme samozřejmě za to moc rádi. Dneska jsme odehráli, dá se říct, jednu z nejlepších druhých třetin, tak čím to bylo? Nevím, jako ono to bylo celé o tom zápase, jako prostě my jsme to dobře vstoupili i do té druhé třetiny a prostě je důležité, že ty šance teďka to měly a doufám, že v tom budeme pokračovat dál. Když se podíváme, ty jsi dal rozhodující poslední dva góly, posunul ses do první liney, tak jak se ti hraje s klukama? Tak samozřejmě se mi hraje výborně, ono vlastně s Tomášem Jandu jsem hrál vlastně od začátku sezóny, takže jsme zvyklí a tím, že tam teďka vlastně Tomáš Jandu byl nemocný, tak tam je Tomáš Jakým, který je skvělý, takže prostě to je třída a on to vidí a jsem rád, že jsem si musím zahrát. Teďka se to v tabulce, dá se říct, utrhlo, držíme náskok 8 bodů na 5. místo, tak budeš se na tohle koukat, nebo je cíl ještě prostě udělat co nejlepší výsledek, protože možné je, že můžeme být i druzí? Tak ono za mě, já se dělám vždycky na další zápas, jako ta tabulka jako jde celkem mimo mě, já jsem rád, že se nám teďka daří a s pokorou půjdeme zase do dalšího zápasu a budeme tě zase vyhrát, prostě na konci se to sečte a já doufám, že budeme vysoko. Honzo, díky.